retina, Lizon alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Stamattina mi son alzato e ho trovato il vaso. E se pelire la sui morgia. Proč jsem po roce? Protože po roce vždycky někdo bejt musí. A zbylo to evidentně na mě. Počkej, musím myslet, proč jsem po roce, to je největší otázka. To je blbá otázka, začni jinou, ne? Mám vystudovanou hudební výchovu, učím hudební výchovu, i nějaké pěvecké zkušenosti, zpěvu teda sborové, zpěvu ve vokálních skupinách. Myslím si, že tohle to dokážu ocenit. Vím, co všechno obnáší to nacvičování písně a veškeré písně se nahrávají ve školním studiu. Určitě to všechno dobře dopadne a tak já řeknu, že všechno je perfektní. Jo? Vše je duhový. Zatím všechno probíhá přesně tak, jak jsem si představoval. Určitě, kdybych tu možnost měl, tak bych soutěžit chtěl samo každého, kdo sem jde s tím, že si to vyzkouší sám, ale všechno bude záviset na tom, jak budou hodnotit potom diváci doma. Jak byla ta otázka? Nestráceli hlavu a aby si z té soutěže odnesli co nejvíc.